Čaute lidi, já vás tu vítám u nového prvního dílu a z mého let's play z Robloxu. Já vím, že Roblox není jako moc oblíbená hra, ale tohle je dost dobrá mapa. Mě zabavila s kámošem, jmenuje se to High School, vysoká škola. Mě to teda dost zabavilo, myslel jsem si, doufám, že jsem si to myslel dobře. Myslel jsem si, že by se vám mohlo zalíbit, tak mohli byste si ji taky zahrát třeba se mnou. I když, to asi. Tak se podíváme, co tady je. Music Shop. Where can I use the CDs? Called I buy some music. No, tady to spíš. Club Red, Down to Road. Jo, chápu. Aha. Tak jo, já si ale chci koupit. Takže Could I buy some music? Sure I would. Yes. Ty vole, tak to je dobrá. Pařmen! Deadmau5 5. To je dobrá, kámo. Rock and roll. Skrill. Tak jo, jdeme do Red Clubu, aby jsme si ji mohli přehrát. Lagi, myško. Jo. Kolik mám hodin? 5:45. Počkej, Red Club je druhou. Ne, počkat. Já nevím, kde je Red Club, ale. No, myško. Jo, tady je Red Club, jsem šel. Tady je bazínek. To se klidně půjdeme podívat zítra. Jo, tady té minihře dostáváte peníze, takže každou minutu vlastně dostanete 2. Tak, dobrý. Oh yeah, welcome to Club Red. What do you need? I like. How do I use the DJ system? Well, I only let a group people use the. Have you bought a DJ pass? I have, but I can't play anything. Yes. Good. Then just click on the DJ stand. Jo. Dankeschön. Ty vole. DJ. Jo. Get DJ pass. Cože? Jo, no jsem ho ještě přeustit. Sakra. Oh hey, welcome to Club Red. What do you need? How do I use the DJ system? Only a special group people so teach use. No. You are gonna need this pass before I let you use. How do I buy the pass? DJ can buy. Chip moment. A kolikže to stojí? 40 robuxů, no na to seru. Bych si mohl ale najít třeba něco jako. Čím bych to mohl otevřít? Teda, nějaký obchod, kde mohl si koupit DJ tu, abych mohl pum. Jo, tady
jsou baráky a já bydlím hnedka tady. Nade mnou nikdo nebydlí. No, myška skoro. Select teleport to shop. No, už mě sere ta myš. Budu muset to si vyměnit za chvíli. Asi trošku střídám, aby to... Archives. Hi, welcome to the pet shop. Can I get a pet? Of course, take your pick. Takže... Sakra, stojí všechno hodně peněz. Doge stojí 150, ten nejlevnější. Tak já jsem na chvíli se rozhodl. No takže takový stříček, jenom malinký. Takže jsem zpět. A jak můžete vidět, tak jsem se přemístil. A zase se mi sekla myška. Asi za chvíli to budu muset ukončit, já vím, že to je hodně krátké video, ale víte, co mi... Jenom vám to tady jsem chtěl hlavně ukázat a až přijde FIFA, tak vám takto. Tak si zahrajem víc a toto je tady to. Chief Amber. Cold eye, boy some food. Fialový hamburger, tacos, bílo-fialový ten, sandwich, fialová pizza, nevím co to je, to je sušenka a nějaký koláč. No tak tady si to radši nebudu kupovat, ještě budu mít, vole, sperma záchvaty. Co je to? Arčajsagr. Gear shop. Oh, a to je zatýkská tak. Ne, to není zatýkská. Hustý. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý, kámo. Rodrigo. Za 550 takovou tu. Stříkalka. Ale tak to je luxusní, kámo. To je luxusní. A ještě jednou jako za tady ty many za minutu dostaneš 2. Tyhle, za 1000 minut. To jsou 2000 za 1000 minut. Takže to bude docela dlouho trvat, než se to pořádně našetří. Hocicky tady jsou. Ne. Mňam. Sobota. Ještě, že sobotu se nechodí do školy. Ale tak já vám dám střih a uvidíme se, až bude ráno, až bude aktivní den. Tady zatím. Takže už je 6 hodin. Můžeme zpravit. Tady je to dost jako promákaná mapa. Samozřejmě nebudeme celou dobu hrát jenom tuhle mapu. Pak se ještě po chvíli prostě dáme na jiný mapy a bude to peckový.
A i když až v příštím díle Vanická, tak to bylo trapný. Proč? Kdo to je? Jo, to jsem já. Já jsem se díval, ty vole, že nade mnou někdo je, ne? Jo. A tak mě napadlo jednoho dne se podívat nebo nastoupit do mého luxusní káry. To najednou nemám, protože tady to je free. Se podívat do lesíka. Jo, pardon, to takhle. Co? To je? Star Wars! Povstalci. Ne. Nevím, co to je. Ale tady někdo je. Camper. Fisherman. Hey there, what you need? Dvaj. Teď jdeme si rybařit. Sakra. Nic jsem nechytil. Pojď, teď chytím. To věřím, tomu věřím. Goldfish, damn son. Mají goldfish, zlatá ryba, Nic. To byla černká bota. Teď bych to tam fajn napsal. You fish, nebo já nevím, jak se to vže. Prostě získal si botu. Trout, nevím. Takhle hezky. To mi určitě něco chytí, ty vole. Takovýho kaprana bych chytil. Trout? Ale jas, losos. Tak jdeme mu prodat nějakou tu rybičku. I sell fish. Aha, to není sell fish. Ale jak to? No tak jako dostávat to takový dobrý money docela. No to je dobrý, jako ještě když vždycky za minutu dostaneš 2. A ještě když se také rybaříte, tak dostáváte dost dobrý money. Black bass. Černá kytara. No, černá basa. Zlatá ryba. 1 money. Ty vole, 6 money za Ela, tak to budu to chytat hodně Eli, hej. Black bass. Zase černá basa. Trout. Ty trouti tam jsou docela dobře. Dostal, jako ty black bass taky. L.
To není L, to je L. Už mám se třet memany hned, ty vole. Dosa rychle. Zlatá ryba. Tam bude určitě L. Bam! Už tam není. Jo, dobře, já ODM L. Je. Fail. Prý se sednu na přebrance. No do prčic. Tak jo. Na velkou dálku. Na slepo. Ne. Radši no. Bam. Salmon. Simon. Ne. Vidíme. Teď si určitě říkáte, jak jsem, protože jsem trapnej, ne? Máme sobotu. 1 ráno. A řeknu vám, že sobota je dost nudná. A neděle. Já vím, že jsem blbej. Je tady krkám na veřejnosti. V scéně. Co to je za frajera? Tamhle. Čus, pičus. Jdeme do tělocvičny. Já to tady nebaví. Dělej. Tak, jo. Jinak tady ten oblek, co mám, ještě šetřil na tady ty tepláky a tady jsem si to, tady to jsou studentský hadry a to jsou na hovno. Michael. Michael? Can I help you with him? Who are you? Tak to vidím. I'm a new student here. Nice to see. How can I get RHS cash? Everyone here's received 2 errors per minute. Cash package. Jdeme do ty tělocvičny? Jo. Sorry. To neznávíš. To je těžký dátko, že ty vole. No, obručka.
Change atlet. Já budu atlet. Ať mají taky nějakého tělocvikáře. Oni tady nebudete mít třeba tělocvik, dokud někdo se nepřihlásí jako atlet, jako učitel tělocviku. Jak jsem zjistil, protože celý týden jsme neměli dělák. Ale jenom z jednoho důvodu. A teď jsem ho zjistil. Asi někdo nechtěl být atlet. Dobrý. Já bych taky nechtěl, ale... No, už tady se mnou někde atlet je. Škoda. Cheerleader. Co to znamená cheerleader? Nako. Může být třeba trenér? Ne, to vlastně nemůže být. No tak už jsem zase jenom já. Dobrý. Malem. Pojď sem. Sakra. Pojď z lavičky. Nope. Tady nějaký děda venku, vole, jede v Passatu červeným z roku 1. Pam. Pam. Ty krása, ty, jak to hned uteče, když hrajete basketbal. No, do tělocvičky. Kam jsem dal míč tady? Nechci, aby se připojil do mýho Roblox týmu. Ale asi ne. No nic, tak jsem rád, že jste dokoukali, doufám, celý video a mějte se. Čus!